Tak dobrý den všem. Já řeknu jenom úplně krátké slovo na úvod. Vítám vás všichni u další přednášky informačních pondělků. Dnešním hostem je Václav Jirovský a připravil si pro vás přednášku na téma kybernetická společnost. Takže jsem zvědavá a těším se na všechny vaše dotazy. Když tak, pane Jirovský, řekněte si, jak budete chtít otázky, jestli tam uděláte nějaké pauzy na otázky. Na konci, dobře. A případně, abyste to, když tak nezapomněli ty otázky, tak je můžete rovnou napsat do chatu a pak se k ním vrátíme. Tak skvěle. Takže můžeme. Ano. Dobrý den. Dnes spolu strávíme chvíli, abychom si povídali o kyberprostoru. Aby jsme se zamysleli nad tím, jak vznikl, co vlastně znamená, co nám přináší a v čem je pro nás nebezpečný. Takže vzhůru do toho. Kde se ten kyberprostor vlastně vzal? Kyberprostor je výplodem člověka. Ten vytvořil novou technologii, používá ji k tomu, aby ho zdokonaloval, posílá elektronickou poštu, komunikuje tak, jako my tady společně s celým světem a umožňuje strojům, aby komunikovali mezi sebou. Bohužel ten člověk má tisíciletou zkušenost s jinými lidmi, tisíciletou zkušenost s prostorem, ve kterém žije a pohybuje se. Kyberprostoru nebyl, kyberprostor neexistoval předtím. A ty jeho zvyky se velice obtížně promítají do toho kyberprostoru. Nicméně sám se stal na tom kyberprostoru závislým. Představte si, že kdyby dneska všechny informační sítě a informační prostředky skolabovaly, tak jak si nekoupím ani sirky v supermarketu. Nikdy se zatím s tím prostředím kyberseta neidentifikoval a nemůže tam hlavně používat své přirozené návyky. Protože to, co bylo jaksi vývojem provedeno, to znamená ty interakce mezi jednotlivými lidmi, ty dávaly dohromady návyky a učili vlastně celou společnost se nějak chovat. Navíc bohužel člověk trpí mylnými představami o tom, jaká je v kyberprostoru etika a nebo morálka. Základem kyberprostoru je komunikace. Takže ta komunikace vlastně byla to první, když to byly třeba telefony, která umožňovala interakci buď jedinců nebo nějakých komunit. Technologicky asi si to nemusíme vysvětlovat. Někdy v roce 68 vznikla první sať ARPANET a tam se krásně projevil takový ten technologický naivismus. Ty protokoly, které tenkrát vznikly, vůbec neměly žádné bezpečnostní charakteristiky, protože se nepředpokládalo, že by někdo ten kyberprostor chtěl zneužít. Nicméně sami víte, že se dneska zavádí internetová komunikace verze 6, která právě ty bezpečnostní věci má. Ten kyberprostor se vyznačuje tím, že vlastně ztrácíme možnost mimoverbální komunikace. I takováto konference, kdy se vzájemně vidíme, tak nás o ty mimoverbální věmy ochuzuje. Jinak pro takovou představu, objem informací, který se přenáší textem, který si s vámi vyměňuji, a tou mimoverbální komunikací je v poměru asi 20:80, čili 80% té informace se přenáší mimoverbální komunikací. V kyberprostoru máme různé typy žargonů,
je tam hlavně posun vnímání identity jedince a jeho virtualizace. Když bychom se podívali tak trošičku do historie, tak zkusme si vzpomenout na Williama Gibsona, autora sci-fi, který definoval kyberprostor jako uměleckou imaginaci. Tady si můžete přečíst tu větu, že konsensuální halucinace, každý den zapoušená miliardami oprávněných operátorů a tak dále. Ten z vás, kdo četl kyberpunkovou literaturu, tak určitě tohleto všechno zná. Ten kyberpunk je vůbec zajímavou skutečností, která v tom kyberprostoru hraje důležitou roli. Ten děj se vždycky odehrává v blízké budoucnosti. To, co je tam důležité, že se z části odehrává v kyberprostoru a součástí toho děje, každého toho děje je boj s korporací. Tam to dneska vidíme v podstatě na takových příkladech, jako jsou Anonymous, typická skupina. Ale vidíme to třeba i v některých politických hnutích, jako jsou Piráti. To je vlastně potomci kyberpunkového hnutí, když bych to tam vzal. Tam je vidět ta snaha o to, aby všechny informace byly společné, byly zadarmo, boj s korporací, přičemž korporace je cokoliv, kdo vlastní informace nebo vlastní kapitál. Důležitou věcí v tom kyberpunku je umělá inteligence. Dneska všichni mluví o umělé inteligenci, ale to jsou učící se programy, do umělé inteligence máme ještě daleko. Je to jistý druh imaginace, ten kyberpunk, kde se vlastně ukazuje ta budoucnost, vlastně, kde se ztrácí sociálno. Ten referenční bod, který vždycky máme, který máme v té společnosti, to je to sociálno, které ta společnost tvoří, tak to se tam vlastně pomalu ztrácí. V tom kyberpunku se domýšlí ty trendy současné kultury, i když se staví do blízké budoucnosti, ale mnohdy se domýšlí daleko dále, jako je ovlivňování společnosti technologiemi, přebírání technologií, přebírání primární role technologiemi, ovlivňování informatikou, genetickým inženýrstvím, biotechnologiem a tak dále. A hlavně přemíra informací jako takových. Prostě informační boom, mnohdy ty informace jsou naprosto k ničemu, ale informační boom se tam předpokládá. To, co je zajímavé, je, že ten souboj vlastně v těch kyberpunkových věcech nebo publikacích se odehrává vždycky v globálním neohraničeném prostředí a je to vždycky souboj kultur. Takovým typickým případem je Johnny Mnemonic, což je film podle Williama Gibsona, odehrává se v budoucnosti, tedy přesně v roce 2021, čili dneska. A jedná se vlastně o kurýra, který je najat s skupinou hackerů, aby přenesl ve svém mozku pár čipů, které jsou uloženy v jeho hlavě a tam jsou informace o jakémsi novém léku na pandemii, která se vyskytuje v tehdejší společnosti. Je to klasický science fiction, takže já si myslím, že se na to můžeme aspoň na kousek podívat. Vrátil, aby jsme pochopili, co se vlastně děje. Zkusme to na historickém přechodu od industriální revoluce k IT revoluci. Jak všichni víme ze školy, tak vlastně industriální revoluce nahrazovala manuální lidskou práci stroji. V té době tam pozorujeme vzestup materialismu a konzumentarismu. Mělo to samozřejmě vliv na urbanizaci měst, kde vznikaly dělnické kolonie a zrod dělnické třídy. A když se podíváme, co se stalo, tak vznikly nové příležitosti a vlastně vzestup životního standardu, ale pro některé, čili ty nůžky mezi bohatými a chudými se začaly rozvírat. Z toho důvodu tam nastupují myšlenky socialismu a marxismu a zároveň ale dochází díky velké průmyslové produkci znečišťování a destrukci životního prostředí. Čili jinými slovy, stroje tady přebírají těžkou manuální práci tomu člověku, což mu ale ulehčilo život. Jak to vypadá teď?
Manažeři stojí před důležitými rozhodnutími, avšak lidské mentální aktivity jsou nahrazovány strojovými algoritmy. Pomalu se u člověka ztrácí schopnost abstrakce, ztrácí se sociální hodnoty. Jak jsem říkal, umělá inteligence je ještě hodně daleko, máme pořád i učící si programy, když novináři to nazývají umělou inteligencí. A je nutné si uvědomit, že privilegium rozhodovat, to patří člověku, ne stroji. Taková ta jasnou generace, která vzniká jenom tím, že bude zaklikávat, jestli ano nebo ne, to prostě není řešení. Nikdy totiž není pro algoritmické rozhodnutí dostatek dát. A tím zaváděním neustálým informačních technologií do světa se mění indeterministický svět, tedy svět, ve kterém my žijeme neustále v neurčitosti, a to je na tomto krásné, tak se přechází na deterministický, přesně definovaný krok ano nebo ne. Čili ztrácí se to, co je pro tu inteligenci důležité. Ztrácí se intuice, ztrácí se emoce, ztrácí se morálka, ztrácí se etika. Všechno to se vytrácí nebo to úplně chybí. A žádná multivariantní optimalizace nemůže nahradit procesy, které používá člověk pro svá rozhodování. Čili myšlení a rozhodování je předáváno stroji. Uvědomme si teď jednu věc, která s tím souvisí. A to je to, co si vlastně pamatujeme. My vlastně můžeme si zjednodušeně ten model lidské paměti představit tak, že existují dvě paměti, primární a sekundární. Ta primární je všechno to, co víte sami. Čili když vás probudím o půlnoci a zeptám se, kolik je 6x3, tak ti řeknete 18, teda pokud to někdo ví. A nebo to jsou jednoduchá slova, jak si pamatujete cestu domů. Čili všechno to, co víte, všechno to, co hned odpovíte, když se vás někdo zeptá, to je primární paměť. Sekundární paměť je ta, kde víte, kde to najdete. Čili cizí slovo najdete ve slovníku, nějaký postup najdete v nějaké referenční příručce a tak dále. Když se tedy toho člověka zeptáte, tak vám odpoví, až tu informaci najde. Ale k čemu tady dochází? Tohle. Prostě ta sekundární paměť se nám zúžila na jedno slovo. My už nevíme, která to je knihovna, my víme Google. A tím pádem ale se omezuje i ta primární paměť, kde si nemusíte nic pamatovat, protože všechno je v Google, i když tam je spousta věcí špatně. Ale tohleto omezení, to má obrovský dopad. Průměrný IQ populace, a to ukazují vědecké výpočty a testy, a kreativita populace se snižují právě díky té informatizaci. Navíc se zvětšuje objem dat, které jsou generovány v kyberprostoru. Člověk s nimi už nedokáže zacházet a nedokáže je mediálně zpracovat. Těch dat je tolik, že už je člověk, který nebude specificky mediálně trénován, nedokáže vzít. Pojďme ještě trošku k jinému pohledu. Jak vlastně člověk zpracuje tak velký objem dat? Zkusme to zase zjednodušit do té IT struktury. Takže máme nějaké prostředí, kde jsou nějaké informace, spoustu informací, které tam vzniká. Ty informace proudí směrem člověku a člověk prostě nemůže chápat všechno, tak má tam jakýsi znalostní filtr. A přes ten znalostní filtr prostě propouští k sobě jenom informace, které ten filtr nějakým způsobem nechá projít k němu. No na základě těchto informací, které projdou tím znalostním filtrem, ten člověk si osobuje nové znalosti, na základě těch znalostí si vytváří názory a na základě těch názorů si vytváří své životní postoje. Tady je takový zajímavý, jenom takovou odbočku, těch znalostí je něco takového, co bychom mohli nazvat garbage collector, čili něco, co vlastně bude vymazávat ty nepotřebné znalosti, které tam buď zůstaly z minulosti, nebo které jsou už překonány a podobně. Přitom tenhle ten obsah těch znalostí mi zase umožňuje upravovat ten znalostní filtr, takže se podle toho ty informace ke mně dostávají, tak jak ho upravím. A zároveň mi to dovoluje upravovat si názory. Ale co se stane, když těch informací bude obrovské množství?
A ten znalostní filtr je nestačí zpracovat. Dostane se tedy do takzvané saturace. Nastoupí úplně nový filtr, emoční filtr. A tenhle ten emoční filtr zpracovává ty informace velmi jednoduchým způsobem. Líbí se mi to, nelíbí se mi to. Ale problém je, že tam už není názor. Že pak už ty pocity a emoce jdou rovnou do těch postojů těch jedinců. Tohle to má své důsledky. Za prvé, vnímání velkého informačního toku je vždycky emocionální, nikoliv racionální. Můžete si to klidně připomenout, jak před volbami do vás všichni hustí, tak takhle člověk neví, kdo je kdo a rozhoduje se podle toho, kdo má hezčí kravatu. Ty emoce a ty pocity okamžitě formují postoj bez toho, aniž by pro ten daný postoj byly jakékoliv racionální důvody, aby je ten člověk dokázal zdůvodnit. On vám prostě řekne, tohle to je blbost, ale nemá proto racionální důvod proč, což není v tom prvním případě. Dalším důvodem je, že takovýto obrovský objem informací lze snadno nahradit dezinformacemi a tak snadno ovlivňovat veřejné mínění. K tomuto často dochází, zejména na těch různých webových stránkách a internetových informacích, a říká se tomu perception management. Ten garbage collector, o kterém jsem mluvil, to je jako zajímavý, ten klidně může být třeba příčinou Alzheimerovy choroby nebo něčeho podobného. Tak a teď si zkusme ten kyberprostor, když už tohleto všechno víme, tak se vrátíme do toho kyberprostoru a zkusme si ho tak nějak popsat a dát to všechno dohromady. Ten kyberprostor je vlastně formován celou řadou technických věd, celou řadou technologií, které jsou mnohdy bez relace na nějaké humanitní vědy. Čili ty technologie s těmi humanitními vědami nemusí vždy souhlasit, nemusí vždy podle nich postupovat. Nemusí to být vždy etická záležitost, nemusí to být ani stimulace, která by z těch humanitních věd směrem těm technologiím vycházela. Vzniká technologická generace, která je závislá na technologiích a kde existují technologické hrozby. Ty závislosti mohou být jak jedinců, tak komunit. U těch technologických hrozeb může být ty technologické hrozby směrovány na člověka jako na cíl nebo jako na technologie. Ta realita toho kyberprostoru, když se nad tím zamyslíme, tak v podstatě obsahuje všechno to, co je tady na začátku řečeno na tom slajdu. Čili ona obsahuje všechny tyhle ty věci. Je to decentralizovaná záležitost. To neznamená, že to někde někdo může řídit. Jako hezká Evropská komise, když se rozhodne, že na internetu bude tohle, ale prostě ona do toho nemá co mluvit. To už existuje samo o sobě. Zajímavé je, že ten kyberprostor je nezávislý na infrastruktuře. Prostě tam, když se část infrastruktury zřítí, vždycky ta informace si najde cestu jinými způsoby. Klasický příklad byl, když v roce 2001 byl teroristický útok proti dvojčatům v New Yorku, tak tehdy výpadek serverů v té oblasti, kde došlo k té katastrofě, tak byl zcela minimální, protože ty cesty se tam našly vždycky někudy jinudy. Kyberprostor se vyznačuje tím, že má specifický způsoby komunikace. Existují tam ty virtuální kybernetické identity, můžete existovat 10x klidně, můžete si i sami se sebou hádat v tom kyberprostoru. O absenci mimoverbální komunikace jsem už mluvil. A celý tohleto má vliv na sociální cítění toho člověka. Protože se snižuje objem sociálních vlivů a taková ten pocit bezpečí a intimity tam vyvolává mnohdy velmi, velmi nestandardní chování. Tohle to všechno vede vlastně k dezinhibici jednání. Mohli bychom říct, že je to virtuální exhibicionismus. A sami to znáte, že někdo třeba na Facebooku uveřejní věci, které by jinak prostě nikomu neřekl nebo vůbec neviděl důvod, proč to říkat.
jenom proto, aby získal přátelé a jenom proto, aby tam prostě začal být zajímavý, tak tam začne uvořeňovat některé věci, které by nikdy nedělal. Ty informace jsou enormní. Problém je, že jakmile jednu informaci vložíte do kyberprostoru, tak ji v podstatě nejste schopni vymazat. A zůstává v desítkách různých bufferů a je to velice obtížné takovou informaci vymazat. Ten virtuální exhibicionismus, o kterém jsem tady mluvil, tak je v podstatě důsledkem nějakého dojmu anonymity, který člověk získává. Není to pravda, prostě v tom kyberprostoru vás najdou, když budou chtít. To zase není na to spolehnutí. Moderní vyhledávače vazeb klidně dokážou složit mozaiku zájmové osoby velice rychle. Já se pamatuju na jednoho pana ministra, který měl svůj účet na Facebooku, fotografii tam měl zezadu, ale jako zaměstnání měl uvedeno ministr vnitra. Takže to jsou prostě lidi, kteří přemýšlejí úplně jiným způsobem. Dneska nejlepší zdroj těch informací o lidech jsou sociální sítě, které se tyhle ty informace používají jak běžné agentury, třeba PR, reklamní firmy a tak dále. Používají se ty informace k mediální manipulaci, používají je zpravodajské služby a používají tzv. Business intelligence, což je v podstatě hackerství ve prospěch firmy, kde jste zaměstnání. Ono to dochází k tomu, že to soukromí v kyberprostoru vlastně ztrácí jakýkoliv význam. Ta informace se vnímá jako obchodovatelná komodita, dochází ke shromožďování těch informací agregátory, k tomu se dostaneme později, a tyhle ty data jsou shromažďována o jedincích, o skupinách, všude možně. Asi možná jste zaznamenali, že banky po vás chtějí takzvaný klíč, abyste mohli zadávat platby na internetu, třeba já nevím, KB klíč nebo George klíč u České spořitelny. A ve chvíli, kdy jako si chcete stáhnout ten klíč do telefonu, tak to můžete stáhnout jenom z Google Play nebo z Apple Store. Ale na tom tam musíte mít účet. Takže tímto okamžikem, když si toto stáhnete, tu aplikaci, tak okamžitě na Google, kde se shromažďuje většina veškerých dat o všech občanech na země koule, a Google má velmi dobrý kontrakt s americkou národní bezpečnostní agenturou, tak se tam dostane ještě informace o tom, v kterých bankách máte účty. Asi jste si nevšimli, že třeba Google vám stahuje data z vašeho telefonu, aniž byste chtěli, ale to už je vedlejší. To soukromí se neustále omezuje, ať mluvíme o demokracii nebo ne, tak prostě všichni ho omezují. Třeba ve Spojených státech takzvaný USA Patriot Act, který vlastně měl být varováním před teroristy, umožnil ve jménu kybernetické ochrany získávat informace, kde platíte kartou, kam telefonujete a podobně. Čili spoustu informací, které naprosto nebyly vhodné pro nějaké umisťování do databází. Dneska sice máme v Evropě GDPR, ale to GDPR je v podstatě celé k ničemu. Naopak, marketing dokázal z GDPR ještě vytěžit to, že se musíte všude hlásit, registrovat a podobně. No a kdo v tom kyberprostoru vlastně žije, když už jsme u toho? Tak ta populace se dá rozdělit do takových pěti základních skupin. Jednak jsou to uživatelé kyberprostoru, kteří jsou to takoví řádní uživatelé, používají ty e-maily a nebo přesto nakupují, ale někteří z nich mohou používat ten kyberprostor i tvářit se jako řádní uživatelé i pro ilegální nebo kriminální činnost. Pak jsou to ty takový technologický antitalenti, který kyberprostoru nikdy nepodlehli, kteří jsou donuceni ten internet používat. A když můžou, tak to vypnou a jdou na zahrádku. A nebo jsou to technologický antitalenti, který se prostě k tomu počítači nesmí přiblížit, protože jakmile se přiblíží k počítači, tak vyrazejí pojistky v celém baráku. Dalším takovým typem
populace je ti, kteří jsou tím kyberprostorem zcela pohlceni. Tam dochází až k psychickým deviacím, bych řekl, říká se tomu netholism nebo netomanie. Je to už psychiatrická diagnóza označovaná jako IAD, Internet Addiction Disorder. A ti lidé jsou na tom kyberprostoru závislí. Ve chvíli, kdy jsou od něho odděleni, čili kdy nemají přístup na internet, se u nich objevují abstinenční příznaky a tyhle ty abstinenční příznaky můžou začínat, já nevím, třeba bolením hlavy a můžou končit třeba žaludečními vředy, čili skutečně fyzickými onemocněními. Tenhle typ populace pak přechází do těch společenských schizofreniků, kteří vedou oddělený reálný život od toho svého kybernetického života. Většinou ty postoje jsou neslučitelné u toho společenského života, u toho kybernetického života. No a tak dochází k tomu, čemu se říká Jekyll Hyde syndrom, že ten člověk v podstatě vykonává pouze své nezbytné fyziologické úkony a jinak žije pouze v tom kyberprostoru. Ráno vstane v pyžamu, uvaří si kafe, sedne si k počítači a v tom samém pyžamu si zase večer zaleze do postele, když už prostě se nemůže pro bolest očí na tu obrazovku dívat. No a poslední taková skupina, to jsou silně individuální aktivity, lidé, kteří mají vysokou úroveň znalostí o internetu, a kteří vlastně pracují pro zlepšení těchto služeb, já jim říkám kyberpredátoři, a jejich aktivity mohou, ale nemusí mít vždy kriminální podtext. Já bych se jako trošku zastavil u toho netholismu. Ten netholismus vychází vlastně z potřeby plnit své ambice a je to úplně jedno kde. A protože na tom internetu se ty ambice plní daleko líp, než v reálném světě, kde člověk musí neustále očekávat nějaké kompromisy, tak oni žijí v tom virtuálním světě, kde ta frustrace z toho nenaplnění těch ambicí není taková. Jsme například našli jednu paní, která strávila asi 112 hodin týdně chatem. Takže jenom proto, že se tam cítila dobře, že tam vždycky našla kamarády, kteří si s ní popovídali a ona sama byla zklamaná, protože se nenaplnily jak její představy o rodině, tak její představy o práci a tak dále. Čili ten internet nabízí takovýmhle jedincům vlastně bezpečnou realitu, která je posílena tou domnělou anonymitou a neočekává od nich kompromisy nebo nějaký ústupky. Prostě když se mi tady v té skupině nelíbí, tak přejdu do jiné. U těch netholistů vlastně ta koncentrace těch myšlenkových pochodů se vždycky vztahuje k tomu internetu. Většinou vychází z toho, že oni sami se nízce hodnotí a hledání vlastně pozitivního prožitku, chtějí příjemný prožitek, to je základ toho myšlení celého. Oni se chtějí cítit příjemně, to chce ostatně každý člověk. Vezměte si, to se pozná už třeba na některých těch chatech nebo na těch sociálních sítích, když si někdo dá přes dívku třeba Prince Bajara. Co vlastně ten netholismus, jak ho poznáme, tak takové základní symptomy netholismu máte tady na tom seznamu. Je to takové, že prostě neustále si myslí, že mu přišel mail, takže furt se musí koukat na mail. Podobně. Ono to má, tenhle ten netholismus nebo ta netomanie má svůj vývoj a prakticky končí tím Jekyll Hyde syndromem, kde vlastně ten konflikt mezi realitou a tím virtuálním prostorem vede k odstupu, až ke schizofrenickému odstupu těchto dvou věcí. Postupně se upřednostňují ty virtuální vztahy a prožitky a vyměňuje se ten reálný svět za virtuální svět za cenu vlastní vnitřní degradace. Obvykle ten Jekyll Hyde syndrom končí sebevraždou. Měli jsme případ v Čechách, kdy 18-letý nebo 19-letý hoch skočil z Nuselského mostu a zanechal dopis, ve kterém píše, že jeho
když mu přijde mail od jeho přítelkyně, takže ho to vzrušuje daleko víc, než když tu přítelkyni vidí. Nevím, čím to bylo, jo, nechci tady nic říkat, ale tohle to byl dopis, kterým on se vyjadřoval. Či ta závislost na tom internetu byla obrovská. Je případ třeba z Japonska, že dva hráči, kteří hráli počítačové hry internetové, tak zemřeli hladem, protože se vůbec nedokázali najíst. Na tom internetu existují samozřejmě jedinci, ale existují i virtuální komunity. Tyhle ty virtuální komunity jsou komunity, které se scházejí kolem, tak říkajíc, topiku nebo nějakého předmětu, obchází ty geopolitické hranice, jsou velice náchylné pro šíření nějaké propagandy, která je bude vyhovovat. A mnohdy se třeba naopak ostatní uživatelé kyberprostoru setkávají s tím, že dochází k provokací ze strany těchto virtuálních komunit. Nejznámější takové komunity jsou hackři, krekři, ty tradiční hackři, tak ty nepoškozují informační systém a ani nechtějí, ale jejich podstata je soupeření s těmi technologiemi. Ten, kdo jako chce poškodit nebo získat, tak těm by se mělo říkat krekři, aspoň tak to bylo. Tady máte takovou hackerskou komunitu, abyste se podívali, jak taková hackerská komunita vypadá. Tak, co to je hacking a co to je cracking? Tak ten hacking vlastně vznikl na MIT a byl tím označovaný někdo, kdo byl technologicky dostatečně znalý, aby mohl ty technologie nějakým způsobem obelstít, třeba získat přístup bez řádné autorizace nebo podobně. Cílem těch hackerů je získávání znalostí, soupeření s technologiemi, poznávání, popřípadě i nějaké varování těch firem před nějakými slabinami. Krekři ti většinou směřují ke zneužití toho průniku, který se jim povedl. Krásné vyjádření je v takzvaném Hacker Manifesto, kde ten autor toho Hacker Manifesto říká, my hledáme, že my objevujeme a vy nás nazýváte, že jsme kriminální. Když bychom se mezi ty hackery podívali, tak a vzali ty hackery, jakože jsou oboje druhého typu, tak můžeme tam najít několik takových skupin, kde ty profesionální hackři jsou většinou soustředěny do nějakých komunit, jsou to, říkáme jim black hats, white hats, ještě mezi tím jsou různé jiné hacks. Takže ty black hats, ty se většinou zařazují ke crackerům. White hats, to jsou ti, kteří vlastně používají ty své znalosti k vylepšení systému. A občas třeba od nich můžete vidět, od těch white hackerů, nějaký specifický hackerský humor. Tam máte ten RFC 149. RFC je request for comment, které se používaly k formulování protokolů na internetu, tak RFC 1149 je protokol přenosu informace poštovním holubem. Že tu informaci vytisknete, shodíte do ruličky, dáte ji poštovnímu holubu, ten ji přenese na druhou stranu, tam se rulička vytáhne, dá se do skeneru a přečte se ta informace z toho skeneru do informačního systému zpátky. Doporučuji RFC 1149. Script kiddies, no to je skupina, která si prostě na tom internetu hraje a zkouší si stáhnout vždycky nějaký nástroj a s ním udělat nějaký průnik. Proniknout tak k Frantovi Vonáskovi, který má server skovaný pod postelí, ale potom se tím samozřejmě chlubí, já jsem udělal tamhle průnik do serveru, já nevím koho, ale já jsem prostě nejlepší hacker. Není tomu tak samozřejmě, i když musím říci, že někteří administrátoři serverů skutečně toho moc nedbají, té bezpečnosti. Já se ještě pamatuju, když jsem přednášel na matematicko-fyzikální fakultě, tak jeden z mých studentů se přiznal, že udělal průnik do serveru KSČM, protože tam měli jednoduchý jaksi username
administrátor byla KSCM a heslo bylo také KSCM. No, tak tam jaksi pronikl a nahradil tu jejich třešničku linkem na server ODS. Pak to jsou ještě další taková skupina, to jsou ty ideologičtí hackeři, kteří používají vlastně to hackování k vyjádření nějakých politických nebo ideologických cílů. My si pak ukážeme některé takové typické stránky, říká se tomu defacement, a většinou se zahrnují do nějakých kyberteroristických skupin, i když já bych s tím tak moc nesouhlasil. Ty druzí, další typy, to jsou takový ty, kteří z toho mají, kteří vlastně hackují, protože chtějí nějaké uznání. Můžou to být kriminální hackři, můžou to být lidé, kteří vlastně ve skupinách vytváří průmyslovou nebo obchodní špionáž. A nebo to můžou být docela obyčejní nespokojení zaměstnanci, kteří jsou prostě, neprosím, nenaštvete svého admina, když ho budete chtít vyhodit jako manažer, protože v tu chvíli můžete dopadnout špatně. Je znám případ z Kanady, kde je kanadská firma, která obhospodařuje největší vodní elektrárny v Kanadě, Ontario Hydro, propustila svého administrátora, ten přišel domů, připojil se k síti a vypustil jemu přehradu. To hackování se stává i dobrým biznisem, zejména skupina, která se říká H4H, Hackers for Hire. A tady vidíte, jak to tak vypadá, taková skupina, jak je organizovaná. Takováhle skupina, to je skupina 76.ru, tak normálně používá obchodní metody, pošlete objednávku, oni vám dodají za to buď útok, nebo rootkit, nebo něco, nebo maligní software, nebo co potřebujete, a vyúčtují vám to jako ve faktuře. Ty finanční toky jsou neuvěřitelné, příjmy toho bose, čili toho člověka, který to tady organizuje, činí kolem 700 tisíc amerických dolarů ročně. Tohle to přeskočíme, to asi není zajímavé. Jaký jsou ty příklady? Já jsem tady říkal, že používají často nějaké defacement, to znamená náhrady těch internetových stránek pro nějaké vyjádření ideologie nebo něco takové, takže jako to, co tady máme, tady mi to asi nefunguje. Ne, teď jsem špatně zpátky, vydržte, tohle budu muset nějak vyřešit. Se tam dá ten. No, já se potřebuji zbavit tohleto. A už jsem se to zbavil. Tak, tohleto je hezký defacement od hackera, který tohleto umístil na první stránku serveru a tam se omlouvá tomu administrátorovi, že tedy jak si on je vlastně jenom 17-letý hacker a že mu hrozně moc děkuje, že mu umožnil přístup do jeho serveru. Ne všichni administrátoři jsou takoví. Něco horšího je, když urazíte hackerku. Tahle se stalo, že ta Perfect BR je hackerka a jednak ji oslovovali jako hackera a jednak ji ještě změnili místo Perfect CT, tak Perfect TC, takže ta se urazila strašně. Prostředek současného politického nebo náboženského konfliktu. Tohle to je hack, který ukazuje na stránky v rámci izraelsko-palestinského konfliktu. Tohle to je Ariel Sharon a tohle to je prezident Nixon. Propagace nějakých hnutí nebo názorů, tohle to je připomínka holokaustu. Reminiscence kyberpunku, to poznáte asi sami. Kyberserialismus, to jsou nádherně vyvedené grafické věci, jako třeba tohleto. Kyberpop art, já mám velice rád tuhle ten obrázek, který říká o tom, že vám nedovolují svobodu vyjadřování. ASCII art,
klasický, jeden z klasických defacementů, který se používá. A cyber retro vidíte i s básničkou, takový typický, řekl bych, obrázek z doby hippies. Tak. To, co je zajímavé, že přestože úroveň znalostí toho útočníka klesá, tak přesto ta kvalita toho útoku se zvyšuje, protože se objevují různé nástroje, které ty útočníci můžou použít a nemusí mít ty příslušné znalosti. Přitom ten útok má v podstatě takový cyklus, že se to nejdřív zjistí, vytvoří k tomu ty hackeři, kteří to umí, vytvoří nějaký nástroj, aby ten průnik byl umožněn, čili nástroj, který by využíval tu slabinu systému. Všichni to začnou využívat, tady někde to zjistí, že tam je ta díra v systému, tak ji opraví a pak to klesne. A takovýhle ten klobouková křivka se objevuje stále. Tolik útoků je zejména toho, že ty systémy neustále mají nějaké slabiny. Ročně se objevuje kolem 9 až 10 tisíce děr v systémech, které se musí opravovat. Mnohdy ty útoky jsou velmi jednoduché, mnohdy jsou velice, velice sofistikované. Zejména třeba v sítě Wi-Fi, tam je poměrně malý zabezpečení a když si sednete do parku, objíždíš nějaký Wi-Fi, tak během 15 minut jste schopný se do té Wi-Fi dostat, i když je šifrovaná. Kybernetická kriminalita je vlastně globální kriminální čin. Tam je ten pojem kybernalita, to já jsem někde napsal v knize Kybernetická kriminalita, jsem to zkrátil na kybernalita, což se mi líbilo a od té doby se to nějak začal používat. Tam je ten problém té globálnosti, že ten útočník může sedět někde úplně jinde a ten útok má svůj účinek také úplně někde jinde, čili ten problém té extradikce toho útočníka je strašně složitý. Vůbec získání podkladů pro to, aby se zjistilo, že to je útok a že to je trestný čin, je velice složitý. Tam hraje roli ta nehmotnost toho děje, že se v podstatě nic nestalo, když vám někdo něco ukradne, protože ono se vám to tam zůstane. Že? Pak je důležitá ta asymetrie toho činu, že mnohdy třeba velmi levnou a jednoduchou věcí dokážete způsobit škody za miliony dolarů. Čili tohle to je všechno souvisí s tou kybernetickou kriminalitou. Víte, o těch věcech by se dalo vykládat hodiny. Já se to tady snažím nějak tak zhustit, tak se omlouvám, jestli to někdy je příliš husté. To, co tam je u těch zločinců zajímavé, u těch kybernetických zločinců, je, že oni si v podstatě stále myslí, mají tu představu té anonymity. Ne vždycky to je pravda. Specifický kybernetický trestný čin je třeba dopisy z Nigérie, to bylo ono. Krádeže identity, naprosto běžné, krádeže kreditní karet, naprosto běžné. Útoky obsahem, třeba to je varianta vlastně trestného činu pomluvy, kdy na tom serveru dělají vaše stránky a tam dají do víco. Takže to jsou věci, které v té kybernetické kriminalitě jsou poměrně dost běžné. Já jenom, kdybyste čirou náhodou si to chtěli přepadnout banku, tak abyste si to rozmysleli, jak to udělat, protože když to uděláte klasickým ozbrojeným přepadením, tak je 50-60% útočníků dopadne tam a strávíte asi tak 5-6 let ve vězení, přičemž riskujete zranění. Když to uděláte kyberneticky, tak asi těch útočníků je dopadeno tak asi 10% a z nich ještě je 10-15% souzeno a z nich ještě 50% odsouzeno jen tak na 2-4 roky, tak doporučuji v tomto případě kybernetický útok na tu banku. Kyberterorismus, v podstatě kyberterorismus je něco jako terorismus s tím, že je cílem způsobit co největší škody a získat pozornost médií. Kdyby novináři nepsali o teroristech, žádný terorismus není. Součástí té taktiky je prokázat, že civilizace je zranitelná a že je závislá na technologii. Ty znaky kybernetického trestného činu, tak já jsem tady už ukazoval ty různé defacementy, ale mohou to být útoky viry, útoky pomocí červů a tak dále.
velmi často ten útočník se sám jak si identifikuje, že tento útočník provedl tento útok. Pokud ne, tak je to možné svázat někdy i s politickým měním v okolí. Ty aktéři kyberterorismu jsou teroristické skupiny nebo skupiny, kterým se říká teda Black Hats. Můžou to být i státy. Dneska zhruba 100 států má jednotky kybernetického boje, včetně České republiky samozřejmě. Mohou to být sympatizanti nějakých teroristických skupin, nebo to můžou být čistě hledači vzrušení, kteří se přikloní na tu či onu stranu. Jenom abyste si to představili, tohleto je graf, který vypracoval jednak Department of Defense a jednak firma, která si říká, teď mě to vypadlo to jméno, je to americká firma, která vyhodnocuje nebezpečí na internetu. A tady vidíte, jak jsou jednotlivé počty hackerských útoků motivovány politicky. Vždycky to modrý jsou počty útoků celkem a to červený jsou počty útoků politicky motivovaných. Ten útoky na technologie, ty můžou být buď přímé na tu infrastrukturu, nebo to mohou být souběžné útoky, které jsou namířeny proti jinému cíli. A souběžně s tím se vede kybernetický boj. Nebo to může být zneužití té technologie pro řízení teroristické organizace, například předávání zpráv a podobně. Ty dopady jsou různé. Většinou ukázalo z toho útoku je tím větší, čím větší škody způsobí. Ty metody, které používají kyberteroristé, tak buď je to nějaké fyzické napadení, čili kopírování nosičů, umístění štěnic a podobně, spouštění útoků typu DOS, to je Denial of Services nebo Denial of Access, kdy vám znemožní přístup na nějaký server, útoky na nějaké klíčové uzly, třeba DNS na internetu a podobně. Já bych se zastavil tady u tohohle toho, to jsou takové nepřímé druhy terorismu. Jednak to je takzvaný psychotický terorismus, to je individuální druh terorismu, kdy ty lidi prostě mají pocit uspokojení, že něco provedou jiným. Takový klasický útok byl útok na stránky Epileptické asociace americké, kde ten útočník umístil na první stránku rychle se měnící barevné plochy, což vyvolalo u některých těch epileptiků, kteří trpěli fotoepilepsií, záchvaty. Tam je absolutně nepochopitelné, proč to ten člověk udělal. Procesní terorismus, tam se zneužijí demokratické principy, takže třeba ten terorista vyplodí pomocí nějakého skriptu třeba 10 000 mailů se žádostí o informace, které pošle na místní úřad, který má 3 sekretářky nebo 3 úřednice, a oni musí ze zákona do 30 dnů odpovědět, čili vlastně on zcela znehybní celý ten úřad. IT governance, to dneska vidíme téměř všude, že tam přebírají ty IT části firem, přebírají vlastně velmi důležité postavení v té činnosti organizace a časem vlastně tu organizaci začnou skrytě řídit. Tohle to se stalo ve Spojených státech, kde došlo k převzetí takového plíživému převzetí vlastně řízení té organizace a ta firma potom zkrachovala, jmenovala se Enron. No a mediální terorismus, tak to asi zažíváte každý den. To jsou zprávy na internetu, je to kybertronika, čili podvědomé změny, které ani nestačíte zareagovat jako normálním okem, ale váš organismus je vnímá a podle toho se třeba zařídí. To, co je zajímavé u toho mediálního terorismu, všimněte si, že důvěryhodnost internetu je maximální. Všechno ostatní vlastně nemá takovou důvěryhodnost. Tohle přeskočím. Kybernetické války, o těch se často hovoří, ale
ty kybernetické války vlastně probíhají stále, dnes a denně je máte na tom internetu. Ať už ty kybernetické války slouží jako nástroj nějakých států, nebo ať už to dělají hackři sami mezi sebou. Tam opět je důležitá ta asymetrická povaha toho útoku. Útoky jsou třeba na kritická místa, energetické sítě, vodní zdroje a podobně. Klíčem takové kybernetické války jsou většinou zpravodajské služby. Národní státy v tomto případě ztrácejí na tom konfliktu význam. Je to, co je důležité postřehnout, je, že ta informatika nejenom zpřístupňuje moderní infovér, ale i mění to válečné myšlení. My jsme v rámci jednoho projektu dali dohromady v podstatě takový program, který dokázal vygenerovat velké množství agentů, kteří se pohybovali na síti a mohli dělat různé ošklivé věci. My jsme to samozřejmě nemohli pustit, to špatně dopadlo. Ale měli jsme tam na naše přední představitele bezpečnostních teorií, kteří jsou známi, a ukazovali jsme jim to. A oni stále měli ten problém, že tam není ta vojenská hierarchie, že tam není ten velitel a že tam nejsou třeba zásobování. Takže jsme říkali, ne, všech těch milion agentů se prostě řídí z jednoho bodu. Tak to bylo velice obtížné pochopit, protože to bylo v příkrém rozporu se současnými válečnými strategiemi. Pro tu válku Department of Defense a firma Riptech vypracovala takový graf potenciální schopnosti provést informatický útok, tak vidíte, že Department of Defense fandí, že si dal 100%, firma Riptech jim dala nějakých 85%. Když se podíváte na Českou republiku, tak my máme od Department of Defense hrozně málo, ale firma Riptech nám dala něco kolem 28%. Infovér, když bych ho měl nějakým způsobem definovat, tak je to vlastně celý soubor aktivit. Ať se to týká čehokoliv, tak to důležité je, aby tam byla ta asymetrie nákladů a poměru sil. Teda asymetrie je to, co dělá ten infovér zajímavý. Musí tam být možnost přechodu mezi různými typy útoků. Musí být možnost rychle měnit intenzitu nebo frekvenci. A ten cíl o tom musí se dovědět až v průběhu toho útoku, aniž bys byl schopen zareagovat, protože ty útoky trvají relativně krátce. Vždycky útok, pak je nějaká doba odpočinku, pak se to opakuje znova jiným způsobem. Kdybych měl ten infovér nějak klasifikovat, tak tomu můžeme říct, že to je nějaký buď pandemický infovér nebo personální infovér, kde můžeme rozlišit vlastně ty personální věci od těch řekl, útoků směrem na právnické osoby, když to tak řeknu. A vlastně máme několik těch typů, kde ten první je vlastně typické ničení hmotných částí informačních systémů. To jsou tzv. Elektronické bomby, což vlastně není nic jiného než vlastně cívka, která vydá obrovský elektronický impuls, který by zničil vstupní části elektronických obvodů. Na té páté úrovni vidíte ten perception management, o kterém jsem mluvil, což je pomalé změny vnímání skutečností obyvatelstvem, čili v podstatě ovlivnění veřejného mínění, aniž by si to veřejné mínění uvědomoval. Ten útočný infovér může být buď programový, ať to jsou různý viry nebo červy, můžou to být psychologické útoky. Ten morphing je zajímavý, to je vlastně onlineová náhrada slov mluvčího. To se přenáší v televizi projev a v reálném čase v souvislosti s tím, jak ten mluvčí otvírá ústa, tak se nahrazuje jeho projev něčím úplně jiným, že to nepoznáte. Existuje samozřejmě destrukční software. Útočný technologický infovér, tak tam jsou chipping, to znamená, že jsou skryty některé postupy v těch čipech, které používáte, pulzní zbraně, to je, jsem říkal o té bombě, a destruktivní mikroby. Já jsem to teda nikdy neviděl, ale
Říká se, že to existuje, to jsou mikroby, které vlezou do integrovaného obvodu a sežerou ten křemík. Jestli to tak je, nebo není, nevím. Výzvědný infovert, tak to asi znáte, to jsou klasické senzory a štěnice, je možné odposlouchávat různé elektromagnetické emise a podobně. Ten informační infover může být také obraný, kdy to je třeba forma šifrování nebo forma přenosu, modulací těch kmitočtů, které používáte pro přenosy v případě radiového přenosu a podobně. To, co je zajímavé u těch odposlechových systémů, je jejich vzrůst po druhé světové válce, v období studené války, kdy se vyprofilovaly dva takové velké systémy, Echelon, což je systém spravovaný Aliancí UK-USA, a FAPSI, což je ruský systém. Abych vám přiblížil velikost těch systémů, tak ten, třeba to FAPSI má, není žádný malý systém, má 40 000 zaměstnanců. Stanice Echelon, ty hlavní stanice jsou takhle rozmístěny ve světě a s ní mají prakticky všechno, co lze, co se děje v nějaké elektronické formě nebo v nějaké formě, která je snímatelná. Ty zprávy se soustředují do různých serverů, tam se analyzují nejdřív automaticky, až v nějaké úrovni to dochází k analytikům, kteří ty zprávy posuzují lidsky a potom ještě tak předávají na příslušná místa. Ty odposlechové stanice vypadají třeba takhle. Pokud to má být dálkový odposlech třeba družicového spojení, tak tohle to je odposlechová stanice systému Echelon. Tohle to je odposlechová nebo monitorovací stanice ve Vietnamu, je na letišti. Můžete i používat drátové odbočnice na podmořské kabely, což vypadá takhle. Údajně to je odbočnice, která byla uložena americkou ponorkou poblíž Kamčatky. Nicméně vyšlo to v novinách a kdo ví, co je na tom pravda. Když se díváte na svůj monitor, tak o kousek dál, když si umístím přijímač, tak si klidně přečtu, co máte na té obrazovce. Klidně do 10 metrů vidíte, že takhle vyzařuje ten monitor a můžu v něm zpětně indikovat, co máte na té obrazovce. Digitální monitor vyzařuje ještě o něco lépe, až do vzdálenosti 10 metrů se to dá takhle krásně přečíst. Já se teď dostávám do oblasti, o které jsem mluvil předtím, a to jsou ty agregátoři, kteří jsou nebezpeční v tom kyberprostoru. Ty agregátoři soustředí obrovské množství dat. A je možné v těch databázích různě vyhledávat. Google, Facebook a všichni tihleti soustředují tato data a k těm datům má přístup NSA, Národní bezpečnostní úřad, National Security Agency, Spojených států. Je tam všechno o všech možných obyvatelích zeměkoule, kteří se jednou vyskytli na internetu nebo telefonický rozhovor měli. Je všechno možné. Tyhle ty agregátory můžeme rozdělit do několika skupin. Nejzajímavější jsou ty agregátoři osobních dat. Jsou tam agregátoři třeba recenzí, agregátoři zpráv nebo sociálních sítí nebo agregátoři údajů na burzách. Ty agregátoři recenzí vlastně sestavují recenze na produkty a cílí na nějaké skupiny a samozřejmě snaží se ovlivnit podle toho, jak dostanou zaplaceno potenciální zákazníky. Typickými představiteli knižní recenze The Bookstore. To asi znáte, že? Protože je to vaše profese. Celá řada takovýchto agregátorů existuje a je možno ovlivnit ty výsledky právě tím, že použijete tyhle ty agregátory tak, abyste upřednostili nějaký výrobek. Agregátoři zpráv, to je vlastně vstupní bod pro perception management. Oni agregují zprávy odevšad možně a potom tyhle ty zprávy se snaží nějakým způsobem
upravovat. Upravovat tak, aby tam doplnili vlastní text, aby to naladili tím způsobem, jak potřebují ovlivnit ten výsledný dopad na obyvatelstvo. Samozřejmě, že tyhle ty agregátoři zpráv jsou nepříjemným trnem v oku klasickým médiím, protože jim odtahují čtenáře a vlastně vytvářejí agregace, které jsou založeny na kredibilitě těch tradičních médií. Tyhle ty agregátoři, to je vlastně pouze program a může to být vlastník jenom jeden jediný člověk, ale může ovlivnit velmi výrazně veřejné mínění. To, co u té úspěšné agregace můžeme očekávat, je, že tam uvidíme nějaké ty kontroverzní názory, tak aby se udržel čtenářů zájem. Vidíte dneska nejenom u agregátorů, ale i u klasických vydavatelů zpráv tendenci, které se říká logika pro proti, neboli 50-50. Jestliže máte nějakou událost a ta událost je komentována odborníkem, se kterým souhlasí dalších 98% odborníků v té dané oblasti, tak ty novináři to předkládají způsobem 50-50. Dají to odborníka, ale proti němu dají lajka, který říká něco úplně opačného a dají mu stejný čas, stejnou příležitost jako tomu odborníkovi. Čili tak se potom ztrácí ten poměr těch, řekl bych, důvěryhodných zpráv vůči tomu laickému chápání. Ať se týká sledování vývoje události nebo nějakého trendu, tak vždycky ten agregátor vlastně bojuje o to, aby byl první s tou agregovanou informací. Takovým významným sociokulturním fenoménem jsou sociální sítě, které znáte, protože všichni na těch sociálních sítích jste, mimo mne. A vlastně tyhle ty sociální sítě jsou velmi významným zájmem třeba mediálních agentů, PR agentů, zpravodajských služeb a dalších, kteří se snaží vytvářet profily nějakých zájmových skupin. Na těchto sociálních sítích se velice snadno aplikují metody takzvaného sociálního inženýrství, čili v podstatě manipulace názoru, manipulace cílů, velice sofistikované postupy, které se proto používají. Například doporučuji knihu Kevina Mitnika, jednoho z prvních, řekl bych, průkopníků sociálního inženýrství. Vlastně v rámci těch sociálních sítí je relativně jednoduché proniknout do nějaké cíle, do nějaké skupiny a tu skupinu vlastně převzít, změnit jim cíl. Je snadný průnik i do jiných skupin tím, že si vytváříte virtuální osoby a protože ten kapitál, který vlastní vždycky ten dotyčný, který vytvořil ty virtuální osobu, spočívá v počtu přátel, tak je snadné najít takové téma, u kterého se vám ten počet přátel bude násobit. To, co je nepříjemné u sociálních skupin, že tam fungují jako velice běžné útoky, jako cross-site scripting nebo podobně, a dají se tedy tyhle ty sociální sítě relativně snadno analyzovat anebo napadat. Je nutné si uvědomit, že jakmile ta informace je jednou do té sociální sítě vložena, je jí potom velice obtížné odstranit, když napíšete na Facebook, aby tam odstranili něco, co tam někdo o vás napsal, tak většinou buď vám neodpoví, nebo napíšou, že to není možné. Ale zase odstraní ty věci, o kterých sami jsou přesvědčeni, že nejsou tam vhodné na to Facebooku. U těch sociálních sítí tam jsou zajímaví ti agregátoři, protože ty sbírají informace z těch různých sociálních sítí a konzolidují je vlastně do jednoho místa, čím vzniká vlastně takový profil toho uživatele té sociální sítě. Tyhle ty
nástroje ty existují, celkem jsou i volně dostupné. A potom, když analyzujete toky na těch sociálních sítích, tak vám vznikají docela zajímavé výstupy týkající se třeba spolupráce mezi některými skupinami, týkající se třeba existence dvou různých virtuálních individuí v těch skupinách a podobně. Čili ty sociální sítě jsou velmi dobrým podkladem pro sociální analýzy, pro analýzu trendů a zejména pro marketing. Nevýhodou, nebo respektive nebezpečím těch sociálních sítí, je vlastně anonymní komunikační prostředí. Tam se vytvářejí v tom anonymním komunikačním prostředí, když se teda už přímo neznáte, tak se tam potom vytvářejí nějaké virtuální vztahy, do kterých se promítá ten reálný vztah. A potom ty sítě jsou velmi jednoduchým a velmi snadným nástrojem pro sestavování profilu, pro ty první informace o tom studovaném subjektu. Ono se to dá velice snadno zneužít. Tady máte takovou statistiku, která mluví o získávání přátel u mladiství. A když vidíte, že 14% mladiství se setká s tím, kdo je oslovil přes Facebook a může to jaksi mít i nějaké následky, tak to člověka zarazí. Použití těch komunitních prostředků pro všechny druhy zpravodajství je celá jasné, že to zpravodajství na tom bude stavět. A pokud o to máte zájem, možná, že by třeba to mohla být nějaká zajímavá nějaká semestrální práce, použít dostupné ty analytické nástroje a udělat takové typické grafy. Jeden z takových typických grafů vám tady můžu ukázat. Tohle to je graf, jak spolupracují spolu jednotlivé vědeckých oblastech nebo jednotlivé státy ve vědeckých oblastech. A když se třeba tady vidíte, je velice zajímavá ta spolupráce Japonska, Ameriky a Izraele. No. Bo tady třeba je typický, protože jsou blízké ty řeči Česká republika, Slovenská republika, Polsko, Slovinsko. No. Čili vidíte, že tady vznikají ty vztahy, které jsou na té sociální síti zajímavé. Můžete samozřejmě analyzovat i takovéhle vztahy ve skupinách, které mají teroristický podtext. Tohle to je teroristická síť, která byla sestavena kolem toho útoku na dvojčata. Tyhle ty zelený, to jsou ty, kteří vrazili do severní věže. Ty červený jsou ty, kteří vrazili do Pentagonu. Ten modrej vlastně spadnul v Izraeli a v Izraeli, Pensylvánii a ten fialovej, to je to letadlo, které narazilo do té jižní věže. Je samozřejmé, že na těch sociálních sítích dochází k radikalizaci některých postojů a je tedy nutné pochopit vlastně, jakou sociální strukturou ty sociální sítě jsou. Protože sociální sítě a projevy těch chování na těch sociálních sítích může eskalovat i v násilí. Dneska samozřejmě ty sociální sítě jsou používány třeba pro svolávání různých protestů a podobně. To, co je takové nebezpečné, jsou agregátoři osobních dat. To jsou téměř všechny firmy. Banky, obchodní řetězce, telekomunikační operátoři, ty jsou nejnebezpečnější, mýtné systémy, různý poskytovatelé služeb a podobně. Je otázkou, nakolik ta data, která agregují, potřebují ke své činnosti. Ty data jsou často sbírána pod různými záminkami a je obtížné se dovědět, kdo je sbírá, co je sbírá a v jakém rozsahu jsou sbírána. Klasický případ je německého politika Malte Spitze, což byl německý politik za stranu Zelený, který se soudil s Deutsche Telekomem a požadoval vydání svých osobních dat za 6 měsíců zpětně. Soud vyhrál a Deutsche Telekom je musel Malte Spitzovi předat. Ten je předal časopisu Zeit Online,
a ty z toho skonstruovali z dat, který měl k dispozici, který dostal od toho Deutsche Telekom, čili od toho mobilního operátora, a otevřených zdrojů, jako Twitter, blog a weby, tak skonstruovali v podstatě kus jeho života, 6 měsíců jeho života, s tím, že byl, jak si ten operátor vlastně usvědčen, že akumulují víc dat, než by potřeboval pro svoji činnost. Tohle dělají všichni operátoři a bohužel s tím asi nic neuděláte. Ten průřez toho jeho života byl zdůrazněn takhle na stránkách webových a tady vidíte, že se na to kliknete a teďko vidíte, co se dělo. Tak tady vždycky jsou ty věci z veřejných zdrojů, tady počty volání, počty SMSek, internetová konekce. To tady uvidíte, jak jel ke své matce. Že takhle krásně to zrekonstruovali v podstatě celý jeho život. Já si myslím, že to můžeme ukončit, abychom nezdržovali, aby zůstal nějaký čas i na otázky. A řekneme si, co jsou vlastně všechno důsledky toho života v tom kybernetickém prostoru. Těmi důsledky mohou být třeba i to, čemu dneska říkáme big data, čili generují se data ze všeho a pro všechno a mnohdy na nic ani nevíme, k čemu ty data slouží, nebo mají sloužit, nebo budou sloužit. Další takové nebezpečí je snaha všechno algoritmizovat. Dneska se ta snaha projevuje i v tom, že jsou třeba vydávány předpisy, které jsou natolik přesné, že prostě nemůžete udělat vůbec nic, to je třeba takový příklad posledního zákona o soudních znalcích a tlumočnících, že nemůžete vlastně udělat vůbec nic, abyste mohl splnit ten úkol, protože vám to úředník předepsal, jak to máte dělat. Přičemž úředník to nezná. Že? Čili ta algoritmizace společnosti je obrovská. Díky té algoritmizaci se nahrazují mnohdy manažerské rozhodnutí výpočty. Všichni se snaží mít data, k něčemu mít data. Že máme pandemii, tak se spočítá nějaký index. Samozřejmě, že ve výpočtu je chyba, což tam bylo u toho psa, protože se tam používala špatně statistika. Někdo na to upozorní a okamžitě všichni proti němu vyjeli, ačkoliv to byl známý matematik, který tam, každý, kdo uměl trochu matematiku, tam tu chybu viděl. Dneska prostě pokud nemáte vzorec, který nějakým způsobem vyjde, tak nikdo nic neohodnotí. Další věc je ztráta soukromí, které dochází, zejména na těch sociálních sítích. A díky tomu, že takové obrovské množství dat je k dispozici na těch sociálních sítích, na webových stránkách, všude možně, tak se často tohleto množství těch dat, tak se v tom často autoři ztrácí a vede to všechno ke konstrukcím, které mají daleko od skutečnosti, ale jsou vedeny na základě požadavku a právě podporovány těmi daty, protože v tom ohromném množství dat se v podstatě nevyznáte. Jakýkoliv výsledek je možný generovat anonymně, to není problém. A to množství dat, který je předkládaný veřejnosti, je enormní a ta veřejnost to není schopna zvládnout. Neexistuje mediální gramotnost na slušné úrovni, takže mnohdy ty postoje jsou iracionální a emocionální. A ty, o ty logice pro a proti jsme si říkali. No a důsledky těchto důsledků jsou, že v rozhodovacím procesu se používají různé nástroje jako zdroje informací, ale ztrácí se ten manažerský přístup, ztrácí se ta intuice, která je tam používána, abstrakce, zkušenost, všichni jenom chtějí něco spočítat, aby podle toho rozhodli. To, že ten výpočet může být špatně, nikdo neakceptuje. Po těch dvou druzích zdrojů a paměti jsme si říkali, a teď jaký to má důsledek v kyberprostoru. Ten marketing IT firem tlačí na zavádění výpočetní techniky tam, kde to není vůbec potřeba. Tam by stačilo kolikrát jednoduché organizační opatření, tady se zavede
IT aplikace, přijme se k tomu člověk, který bude zpracovat a pak zbytečně zaškrtáváte a trvá to hrozně dlouho, než dáte dohromady zcela elementární záležitost. Manažeři se zvykli na to, že hledají odpovědi a znalosti na internetu, protože už nikomu nevěří a myslí si, že internet je ten nejlepší expert. Internet není nezávislý poradce. Internet je velice závislý a je naplněn spoustou různých nesmyslů. Chybějící expertíza, která se potlačuje právě díky internetu, vede často k chybnému pochopení semantiky té informace a tedy i k špatnému výkladu. No a tím pádem vidíme, že vzrůstá spousta expertů, takzvaný buzzword experts, kteří si přečli Wikipedii a okamžitě tím začali používat odborná slova, se stali experty. Jak říká Stanislav Dzierzilec, expert je člověk z jiného města. A nahrazování vlastně expertních znalostí tím wisdom of crowd, čili nějakým hlasováním všelidovým, které nám řekne, že můžeme nebo nemůžeme něco dělat správně. Očekávám, kdy se uděje všelidové hlasování o výsledku parciální diferenciální rovnice. Co k tomu říct závěrem? Ano, žijeme v kyberprostoru, žijeme spolu s kyberprostorem a spolu s ním se pohybujeme. To, co si musíte uvědomit, že vás kyberprostor nesmí ovlivnit a nesmí se stát vedoucí součástí vašeho života. Kyberprostor je velice nebezpečný a velice návykový. Bohužel, marketing IT firem nás k tomu nutí a bohužel budeme často nahrazováni právě tím kyberprostorem a kyberprostředky, aniž by to, co je člověku vlastní, to je inteligence, schopnost abstrakce, schopnost věci porovnávat na základě svých zkušeností, schopnost intuice a zkušenosti, to všechno dávali dohromady normální lidské a manažerské chování. Takže já bych vám poděkoval za to, že jste měli tu trpělivost a vydrželi jste tady do konce a pokud máte nějaké otázky, tak pokud máme ještě čas, tak jsem připraven je zodpovědět. Děkuji vám. Já moc děkuju. Máme tady, koukám, jo, tady Jana Bednářová, to není úplně dotaz, ale že kyberprostoru právě nahrává i tato současná pandemická situace. Samozřejmě. Já vám k tomu ještě něco řeknu. V roce 2009 byl publikován článek o RNA nanokomputerech a na bázi RNA kyselin se podařilo sestrojit biologické nanopočítače, takže se vedou úvahy, jestli ten virus, který přišel z Číny, není náhodou RNA nanokomputer. Takže jenom k té současné pandemické situaci. Ano, nahrává to k tomu velice rychle, jsme si na ten kyberprostor zvykli, ale prosím vás, buďte opatrní. Pan Havlát se tam hlásí. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat. Mě by zajímalo, já mám teda víc otázek, ale asi si o tom spíš napíšu radši tu seminárku, protože to je fakt hodně. Ale zajímalo by mě jako váš nějaký názor, nebo jak si myslíte, že bude vypadat budoucnost, jako v rámci toho, že podle mě s tím, co sleduju na sociálních sítích, jako je Facebook, Reddit, Instagram a Twitter, tak jde hodně vidět ten rozdíl té mediální gramotnosti, co se různých generací týče. Že třeba moje a mladší generace jsou mnohem víc mediálně gramotní a jsou si vědomí o něco víc vlastně těch nebezpečí a rizik. A jestli si myslíte, že vlastně v budoucnosti tohle možná všechno bude o něco lepší tím, že třeba v dnešní době jako malé děti vyrůstají už kompletně vlastně v tom online jak kdyby životě a celkově jako Luciano Floridi to myslím nazval on life, jako kdyby ten život, že už pro naši generaci vůbec vlastně není, jak kdyby kompletně offline, ale jedeme tak půl na půl minimálně a jestli si myslíte, že to bude mít spíš pozitivní anebo negativní dopady, což chápu, že je strašně těžká otázka, ale jakože zhruba tak, jak si asi myslíte, že to bude vypadat v budoucnosti.
Ani bych neřekl, no v podstatě na to upozornila paní kolegyně Vančová, že ta pandemie má velice zajímavý dopad totiž. Zaprvé je pravda to, co říkáte, vy, kteří, ta vaše generace, která teď roste, tak jako už přece jenom tu mediální gramotnost má lepší a další generace bude zase lepší. No. A zajímavý dopad pandemie byl ten, že se mnozí přestali dívat na počítač jako na hračku, ale začali to používat jako nástroj, prostě jako šroubovat. Jo. A tahle ta změna přístupu se samozřejmě projeví. Ta změna přístupu se samozřejmě promítne do uvažování těch lidí. A já si myslím, že se to časem jakoby ustabilizuje. Čili tak, jak jsme si zvykli používat třeba telefon, že nás ten telefon skutečně používáme jako nástroj, tak si myslím, že ale bude to trvat ještě takové dvě generace, že si to začneme používat naprosto běžným způsobem jako nástroj, nikoliv jako hračku. Tohle to je můj názor. A aspoň já jsem optimista možná jo, v tomhle případě, ale takhle si to představuji, že by to mohlo být. Dobře, děkuju. Já hrozně moc děkuju, Hry, za ten dotaz. Já tím, že mám dvě děti, tak o tom hodně přemýšlím. A vlastně mi přijde, že zase naopak, ono zase se existují jako na druhou stranu. Vy možná, ta nastupující generace umí dobře ty počítače jakoby ovládat, ale zároveň se mluví o tom, že třeba daleko míň vidíte do těch počítačů, jako jak fungují a na čem jako stojí, jakoby na těch principech, protože se samozřejmě právě ty firmy snaží dělat ty produkty co nejvíc jako intuitivní a snadné na to používání. Takže v tom je trošku jakoby rozdíl v tom, jako umět to používat, ale rozumět tomu a umět to třeba jako modifikovat, utvářet a tak. A druhou věc, co tady vlastně několikrát zmiňoval pan Jirovský, je, že si myslím, že zase na druhou stranu je potřeba právě podporovat vyloženě ty lidské věci, jako třeba budování té empatie, umět jakoby navazovat ty sociální kontakty jakoby normální a mít tam prostě jako oboje ty věci a nemyslet si, že bez toho, aniž já bych uměl fungovat mezi lidmi jako v tom fyzickém světě, uměl prostě jakoby fungovat potom i v tom virtuálním. Já vám k tomu řeknu jenom takovou jednu příhodu. Když chodila moje sestra do první třídy, tak jeden z žáků se tam odmítl učit psát s tím, že to nepotřebuje, protože má doma psací stroj. Dneska může odmítnout dítě se učit číst, protože to nepotřebuje, protože má na počítači ikony. No, tohle je jaksi úplně, řekl bych, extrémní přístup. Ale naši otcové nebo naši dědové taky nevěděli, jak používat telefon. Pro ně to byl zázrak, protože se mohli prostě někam zatelefonovat. Časem se to stane tak běžným nástrojem, že to člověka bude unavovat, když to bude muset použít. Ale ta doba musí dospět. Musí dospět do toho, že ten svět bude tou výpočetní technikou saturován. A už to v podstatě ani nikdo nebude chtít. A až se tohleto stane, tak to bude právě ten správný přerod do toho života běžného, jak říkala paní kolegyně Vančová. Že jak jsem nedávno se říkal v nějakém rozhovoru o kybernetické bezpečnosti, že velký boom zaznamenají skupiny těch různých sociálních agentů, kteří dělají ten team building, protože až skončí pandemie, tak se všichni budou chtít sejít, všichni budou chtít jít na kafe, protože jim to bude chybět. Bytostně jim to chybí dneska. Právě tohleto, myslím, možná, že tohleto je právě ta příležitost, kdy se to přerodí. Možná, že právě to je tenhle ten moment, kdy vlastně už máme ty výpočetní techniky plný zuby. Když strávíte u toho počítače celý den, tak neříkejte mi, že si ještě chcete zahrát nějakou hru na ně. Dobře. Máme přesně 15.30. Tak já se chci zeptat, jestli má ještě někdo nějaký dotaz? Já bych prosím ještě měla dotaz. Tak jo, tak poslední dotaz. Já bych se vás jenom chtěla zeptat, jestli existuje nějaký způsob, jak se před tím sběrem dat třeba z Google jako nějak chránit, jestli je to vůbec možný. Teda kromě toho, že si ten účet jako nezaložíme. No, asi ne. Já ho neznám. Dobře. Tak jediný způsob prostě tam nebýt.
Protože jakmile tam jednou jste, tak už vám to nikdo neodpárá. A jak říkám, já třeba, když potřebuju nějakou aplikaci do telefonu, tak si okopíruji z telefonu nějakého kolegy, který ji má, a nainstaluji si na svém telefonu, abych nemusel na Google Store nebo Google Play nebo Apple Store. No. Takže já se prostě tomu snažím vyvarovat. Tohle to ale jako lidi, kteří už tam ten účet mají, tak s tím asi těžko něco udělají. A bohužel ten tlak tady je na to používat tyhle ty. Místo, aby prostě napsali jednoduchý program, kterým se to nechá stáhnout třeba z účtu ze serveru té spořitelny, tak vás takhle prostě předhodí vaše osobní data zahraniční firmy. Já se obávám, že ten nástroj není. Já se omlouvám, jsem vás zklamal. Jinak ty data, která o nás už se sbírají, tak tam vlastně na tom internetu zůstávají navždy. Není jakoby nějaká doba, během který třeba prostě zmizí z toho prostředí. No tak ty data tam zůstávají, protože jsou umístěny v různých bufferech, kterých je spoustu, a hlavně to nezbírá Google, že? To jsou databáze, které vlastně patří na půl National Security Agency, a to vlastně o vás sbírají americké služby. Mm-hmm. Takže ty je vymažou tehdy, když to budou potřeba vymazat, ale já si myslím, že oni to vlastně nemažou, protože se jim to vždycky může hodit. No jasně, děkuju. Prosím za pesimistickou odpověď. No, tak teoreticky máme právo na to zapomenutí, ale nevím, já jsem to ještě neskoušela v praxi, takže... Víte, Evropská komise se občas chová jako naivní dítě v těch věcech. Nedávno vydala příkaz, že členské státy budou sledovat, zdali na některých serverech není teroristický útok nebo teroristická informace, která by je ohrožovala. A ve chvíli, kdy to zjistí, tak to oznámí Evropské komisi. A Evropská komise nařídí tomu teroristovi, aby to smazal. No tak já nevím, co si o tom má myslet. Buďte tak hodný, milý pane teroristo. Buďte tak laskavý. Děkujeme, máte na to 30 dnů. No. To je, ne, do 24 hodin. Aha, to tam, tak tady je to tvrdší. Tady je tvrdší na ty teroristy. No. Ne, to zůstává tím rozum stát. Tak. Doufám, že jsem vás nesklamal, nebo že jsem vás příliš nevystrašil. Ne, já myslím, že je to skvělý slyšet to od někoho, kdo se tomu věnuje. Vlastně, jaké jsou dopady, a jo, pak je na každém z nás, jak si to jakoby individuálně jako nastaví a co si z toho individuálně vezme. Zároveň přece jenom jako jedinec má možná jako omezené možnosti, zároveň prostě někdy možná si říct, že tyhle firmy vlastně tak trochu obchodují s naší pohodlností, že nám to dají všechno na dvě kliknutí, něco stojí. Takže možná si potom říct, stojí mi to za to? Možná já to budu mít trošku složitější, když to udělám nějak jinak, ale zároveň jim neposkytnu tolik informací, které pro ně fungují jako náboje a páka na vyjednávání. Takže... Jak říkal jeden můj kolega, to, že jsem paranoidní, ještě neznamená, že mě nesledují. Právě, přesně tak. Tak je tak skvěle, tak já vám všem moc děkuji za dnešní setkání a těším se případně na vaše práce na toto téma. Děkujeme mnohokrát. Pokud nějaké budou a potřeba byste k tomu nějakou informaci, tak tady máte moji e-mailovou adresu, tak se když tak můžete. Skvěle. Děkuji moc za pozvání. Naschledanou. Hezké odpoledne. Díky moc. Děkujeme, naschle. Naschledanou. Naschledanou.